Parádní podívanou u Autocross News vám přejí naši partneři. Dr. Klein, česká síť očních optik, měření zraku s přesností na setiny dioptrií. Vinařství Konic, zažijte spojení vína s historií. Coffeed, Field Coffee, ochutnejte prémiovou italskou kávu s nádechem adrenalinu. Lifelife.cz, oficiální distributor XC Crosscar Lifelife pro Českou republiku. JPK Ski School. Naučíme lyžovat vás i vaše děti. Zařídíme permanentky a ubytujeme vás. To vše se spoustou zábavy. Přijďte nás navštívit do Harachova nebo do našich dalších poboček. Rádi se o vás postaráme také v létě. www.jpk.cz Trotina Group. Vše pro auta od A až do Z. Libor Pospíšil SRO. Autodoprava, zemní práce, demolice. Autoservis Petr Durst. Opravy vozidel všech značek. www.eleanora.cz Jelikož jsme hlavy děraví, tak jsme zapomněli natočit úvodní stand-up na závodišti, takže ho točíme tady ve Spolkovém domě na gala večeru. A tento pohár ze setkání mistrů roku 2024 někdo dostane. Počkáme si, kdo. Užijte si tuto reportáž a ahoj. Třetí sobotu v říjnu se letos naposled sešli autokrosaři, aby spolu před zimní pauzou poměřili síly, a to v Humpolci. Pod Vilémovským lomem se jelo tradiční Bernard Cup setkání mistrů, memoriál Pavla Urbana. Za krásného počasí přijela na trať, která otevírá, ale také zavírá autokrosovou sezónu necelá stovka jezdců. Humpolečtí pořadatelé byli skvěle připraveni a ve spolupráci s hezkým počasím to byla parádní tečka za touto pro naše barvy velmi úspěšnou sezónou. Právě sledujeme Vojtěcha Luňáka, který si pro finálovou jízdu vyjel třetí pozici v první řadě ve 250. Vedle něj se postavil Martin Nikodem, kterého na trať doprovodil jeho bratr Petr, a pole position si vyjela Amalka Žítková. Do čela závodu se po skvělém startu dostal Vojtěch Luňák, za kterým se vyvezla Amálka Žítková, třetí byl Chmelík, dále Štěrba a Nikodem, kterému se příliš nepovedl start. Platí tedy pořadí Luňák, Žítková, Chmelík a před Ondřeje Štěrbu se posouvá Martin Nikodem, dále je Jakub Novák a Denisa Jandová. Vojtěch Luňák uháněl na vedoucí pozici, aby si vytvořil náskok na druhou Žítkovou, která jela poslední závod v této divizi. Na Vojtěcha Chmelíka už útočí Martin Nikodem. Denisa Jandová, která také končí v této divizi, uzavírá celé startovní pole. Vojtěch Chmelík je další z jezdců, který přestupuje do divize Crosscar. Chmelík se nakonec zasekl s Nikodemem a byl klasifikován jako šestý. Martin Nikodem jako sedmý. Toto finále opanoval Vojtěch Luňák. Druhá skončila Amálie Žítková a třetí Ondřej Štěrba. Ve 125. si pole position vyjel František Kovařík. Společnost mu v první řadě dělali Michal Hrčka a Anne-Marie Ferusová. Nejlepší startovní reakci měl Michal Hrčka, naopak Anne-Marie Ferusová neodstartovala dobře. Za Hrčku se zařadil František Kovařík a z druhé řady startující Vít Kostroun. Michal Hrčka tedy v čele, druhý je František Kovařík a třetí Vít Kostroun. Dále Lukáš Kotek, Anne-Marie Ferusová, Miroslav Kujal a dva debitanti, Ondřej Šimáček a Jakub Síka. Michal Hrčka si drží vedoucí pozici. Lehce poodjel Kovaříkovi a třetí je stále Vít Kostroun. Za Kostrounem je vše beze změny. Kotek, Ferusová, Kujal a další. Michal Hrčka si vyjel hezký náskok a už to vypadalo, že poslední klání ovládne právě on. Nakonec však zvítězil František Kovařík. Druhý byl Michal Hrčka a třetí Vít Kostroun. Právě sledujeme Lauru Bukáčkovou, která společně s Matyášem Kosařem, Pavlem Bokůvkou a Laurou Křepčíkovou startovala z první řady finálové jízdy divize Racer Buggy 160. Laura Bukáčková nejlépe odstartovala a ujela se vedení. Za ní se zařadila Laura Křepčíková, Matyáš Kosař a před Bokůvku se dostal Karel Rajsík. V úvodu finále platilo tedy pořadí Bukáčková, Křepčíková, Kosař a další. Jen dodejme, že v této divizi startovalo 13 jezdců. Laura Bukáčková nakonec vedení neudržela. Zvítězil Karel Rajsík, druhý byl Matyáš Kosař a Laura Bukáčková si dojela pro třetí místo. Jsme u vložené divize A1400. První řadu si vyjeli Michal Čech, Krištof Pluskal a Petr Havránek. Po startu spolu bojovali Čech a Pluskal o čelo závodu. Nakonec déle podržel plynový pedál Čech a šel do čela. Za něj se zařadil Pluskal a Havránek. Toho však zanedlouho podjel Jakub Stabla s Fábí a posunul se na třetí pozici. Dále byli Kubizňák, Anna Havlová, Petr Baloun, Jan Beran a další.
Na čele závodu se jelo velké tempo a čtveřice v pořadí Čech, Pluskal, Stabla a Kubizňák si nedarovali centimetr tratě. Pátý byl Havránek a na šesté místo poskočil Jan Beran s Koltem. Michal Čech stále v čele, za ním je Krištof Pluskal a o zelený věnec bojují Jakub Stabla, Adam Kubizňák a Petr Havránek. Do tohoto boje se zapojil i Jan Beran. Nakonec zvítězil Michal Čech, na druhé místo se prokousal Adam Kubizňák a třetí skončil Krištof Pluskal. Toto už jsou spojené divize Touring Autocross D2 a D6. Toto je Jan Šebo, vedle něj stál s bývalým vozem Gritty Hennensdorf Štěpán Pavelka, dále Tomáš Hašler z D2 a Jan Přibyl z D6. Stejnou nepatrnou rýhu trefili jak Hašler, tak Přibyl. Jan Přibyl skončil v Divokých Kotrmelcích. Hašlerovi prasklo rameno a o dost hůře dopadla Přibylova Fabia. Tak toto vypadalo z onboard záběru. V opakovaném startu startovali Jan Šebo a Štěpán Pavelka. Šebo měl lepší start a ujal se vedení, které si udržel až do cíle. Jsme u divize Bugin s pohonem na zadní kola. Toto už je František Hrachovec. Společně s ním startovali z první řady Zdeněk Tauchman starší a z pole position vyrážel Pavel Kočárník s číslem 715. Nejlepší start měl Kočárník a po souboji s Hrachovcem se zabydlel na vedoucí pozici. Druhý byl Hrachovec a třetí odjížděl Tauchman. Do problému se hned v úvodu finále dostal Vlastimil Svoboda. Problémy se nevyhnuly ani Kočárníkovi, který se přetočil, tak se na čele objevil František Hrachovec, druhý byl Zdeněk Tauchman, třetí Martin Prášek, dále Michal Lacek, Vlastimil Svoboda a pole uzavíral Pavel Kočárník. Na čele jel nikým neohrožován František Hrachovec. Tento pilot se letos zúčastnil všech vypsaných závodů této divize a tady si jede pro první vítězství. Pavel Kočárník se stíhací jízdou posunul až na třetí místo. Druhý skončil Zdeněk Tauchman starší a zvítězil František Hrachovec. Pojďme na spojené divize Kart Cross a Cross Kart, kde si pole position vyjel Ladislav Jiříčka. V první řadě ho doplnil Filip Jánoš se startovním číslem 15, Mikuláš Nový a Filip Kratochvíl. Nejlepší start měl Jiříčka a ujel se vedení. Za ním se vyvezl Mikuláš Nový a Filip Jánoš. V úvodu finále platilo tedy pořadí Jiříčka, Nový, Jánoš, Kratochvíl, Lukas Kaiser Finn z Německa, Matěj Sudek, Lukáš Mihulka a další. V termínu tohoto závodu jeli kartkrosaři svůj poslední bodovatý závod v Holabrunu. Titul nakonec obhájil Stanislav Brousek, druhý celkově Ondřej Hartych a třetí Lukáš Svoboda. Ale pojďme zpět do Humpolce. Se šedivým kartem jede Amálka Žítková, která v Humpolci startovala ve dvou divizích. Na čele je vše beze změny. Vede Jiříčka před Novým, Jánošem a Kratochvílem. Loňský mistr Racer Buggy 250 Ladislav Jiříčka zde jede skvělý závod. Ladislav Jiříčka nedal nikomu šanci a zvítězil. Druhý skončil Mikuláš Nový a zelený věnec si z Humpolce odvezl Filip Jánoš. Pojďme na divizi Junior Buggy. V Humpolci nemohl chybět letošní vicemistr a vítěz dvou závodů Ondřej Pospíšil. Jo, tak musím říct na to, že to byla první sezóna v Junior Buggy, tak se nám to dost podařilo. Získal jsem dvě první místa v Nový Pace a v Přerově a Poříčí nad Sázavou druhé místo a celkově jsem se umístil na druhém místě, takže pro mě je to velký úspěch. Teď jsme na setkání mistrů a do divize Junior Buggy skočil tvůj velký kamarád z Racer Buggy 250, Ladik Hanák, takže co ty a setkání mistrů líbí? Ano, mně se líbí, sice nás je tady málo, ale furt je to dobrý a musím říct, že Láďa jede jako palbu na to, že jede první závod, tak jako fakt pěkný. Řeč byla o Ladislavovi Hanákovi mladším, ten debutoval v divizi Junior Buggy a naše kroky pochopitelně vedly za ním. Je to o hodně jiné, jelikož to je na honač všechny čtyři kola, tak mám hodně zvyků z té 250, že si musím v zatáčkách ubírat plyn, abych se nepřetočil, ale tady je to přesně naopak, že musíte dát hlavně plyn, abyste vyjeli. A budu mít ještě hodně učení, ale zatím mě to dost baví a doufám, že mě to bude bavit i nadále. Takže z Racer Buggy 250 je Šmitec a my oficiálně přestupujeme do divize Junior Buggy a příští rok pojedeme, co plánujeme? Ano, příští rok pojedeme Junior Buggy a jelikož stejně jedeme s Alfou na Evropu, tak se samozřejmě přidám a pojedu celé mistrovství České republiky i Evropy. Martin Kolomý to letos měl jako na houpačce. Třetí místo v Evropě je však úspěch.
Tahle sezona byla krásná, byla hodně těžká, jednou jsme byli nahoře, jednou dole, ale to k motosportu patří, takže byla dobrá, prostě dobrá. No. Teď jsme na setkání mistrů, co ty a poslední závod zde v Humpolci? No, tak měli jsme jako plány, že bychom šli do zkusit vyšší divizi Bugy 1600, ale to bohužel nějak nevyšlo, takže jedem s juniorkou, máme nějaké problémy, takže to každou jízdu vylazujeme a uvidíme. No. Pole position ve finálové jízdě patřilo Ondřejovi Pospíšilovi. Vedle něj se postavil Martin Kolomý a Alex Macoška ze Slovenska. Ondřej Pospíšil měl lepší start, ale Martin Kolomý to zkusil venkem a vyšlo to. Martin Kolomý jde do vedení. Za Kolomým je Pospíšil, z druhé řady startující Ladislav Hanák a čtvrtý je Macoška. Hanák to okamžitě zkouší na Pospíšila. Vede stále Kolomý, druhé místo udržel Pospíšil a třetí je Hanák, čtvrtý pak Alex Macoška. Trio juniorů za sebou letí jak divocí ptáci, Martin Kolomý jim lehce odskakuje. Ladislav Hanák byl při chuti a dokázal se probojovat na druhou pozici. Vede tedy Kolomý, druhý je Hanák a třetí Pospíšil. Ladislav Hanák nakonec najel na Martina Kolomého a skončil v Kotrmelcích. Dostal za to penalizaci a z vítězství se radoval Kolomý. Druhý byl Pospíšil a třetí Macoška. Humpolecké finále bylo úplně suprové, start se mi povedl, vůbec jsem to nečekal. Celý den jsme měli problémy, že auto nefungovalo. Potom jsem vyhrál rozíčku, ale zase jsem byl nesmyslně penalizován. Teďka ve finále probíhalo úplně krásně, ale v posledním kole byl incident s Ladislavem Hanákem. Prostě dopadlo to, jak dopadlo, nechci se k tomu vyjadřovat. No a chci poděkovat všem za tuhle sezónu, sponzorům tátovi, mechanikovi, motoráři a všem, co mě podporovali a také českým fanouškům, kteří mě hnali dopředu a všem vám děkuji. Pojďme na divizi Bugy 1600. Do stroje svého bratra Daniela se posadila Eliška Pitlounová. Jaké jsou její pocity? Tak moje pocity jsou úžasné. Je to skvělý. Strašně mě to baví. Je to skvělý, je to jiný, je to rychlejší, má to víc výkonu, to v té juniorce prostě strašně chybí ten výkon. Je to skvělý, ale ještě tam jsou jako nějaké rezervy, ještě nejedu úplně tak, jak bych si představovala. A ještě bych to chtěla jakoby dneska zlepšit a trošku se s tím autem ještě trochu potrápit, ale zatím toho mám plný ruce, musím se přiznat. Adam Raušar, Adame, když se budeme bavit o tomto závodě, musím se zeptat, jaká byla letošní sezóna? Dle mého pohledu ne úplně vydařená. Čím to? Nebyla vydařená kvůli technice, vždycky nám něco prasklo na autě, jezdecky to chybově nebylo. A tady v Humpolci se nám daří, vyhráli jsme měřáky, první rozíšku. Máme tady René Mandela proti sobě od Filipa Dursta vozem a je to velice zajímavý. Musím se zeptat, ty jsi zde loni vyhrál na setkání mistrů a teď máš první skal, první rozjíždce porazit mistra Evropy Reného Mandla, dobrý? Určitě, Humpolec mám takový svůj oblíbený, jede se mi tady moc pěkně, je to tady srovnaný a celkově to tady mám rád. Jo, jsem tady, mám auto od Filipa, minulý týden mi volal a zeptal se, jestli bych nechtěl jet, je to volný závod a nic nejde, tak jsem se rozhodl, že pojedu a vyzkouším si, jak funguje tohle auto. Jsem tu úplně poprvé, nikdy jsem tu nebyl a nikdy jsem tuto trať ani neviděl. Ale je to velmi hezká trať. Jsou tu skvělí lidé a dobří pořadatelé. Je tady velmi dobrá organizace a trať je ve skvělém stavu. Jo, ale měřený trénink na dvě kola, to bylo pro mě moc krátké. Ale moc se mi tu líbí. Chtěl bych tady vyhrát, ale první jízda se mi moc nepovedla. Sice jsem vyhrál start, ale dlouho jsem nezávodil, tak se spíš učím. Užívám si tu bitvu a je to velmi hezký. Můj cíl je být na pódiu a ideálně být na nejvyšším stupínku. Nejlepší výchozí pozici si pro finálovou jízdu vyjel Adam Raušer. Vedle něj se postavil René Mandl a Jiří Rezek. Adam Raušer měl nejlepší reakci a šel do čela. René Mandl, který osedlal Buginu z vlastních dílen a závodí s ní Filip Durst, byl druhý a třetí místo si držel Jiří Rezek. Bohužel do finálových bojů už nezasáhla Eliška Pitlounová, které se rozbil motor. Na čtvrté pozici za Jiřím Rezkem jede hezky jedoucí Stanislav Kotěšovský. Vede stále Raušer, druhý je Mandl, třetí Rezek, dále Kotěšovský, se zelenou Buginou Václava Kindla jede jeho otec Tomáš Neumann a pole uzavírá František Šíma. Mistr Evropy z roku 2014 René Mandl nemůže najít recept na skvěle jedoucího Adama Raušera. Třetí je stále Jiří Rezek, pronásledován Stanislavem Kotěšovským. Adamovi Raušerovi se letos příliš nedařilo.
Je vidět, že když vše funguje, je velice rychlý. Adam Rauscher nakonec dokázal zvítězit. Druhý skončil René Mandl a třetí Jiří Rezek. Finále bylo velice napínavý. René mě naháněl první dvě kola, ale pak už se si dělal odstup, ale furt byl na mě. Pojďme na divizi Superbuggy. Ačkoliv to opticky vůbec nevypadá, tak Petr Nikodem v Humpolci představil novou buginu pro příští rok. Kluci si mákli, nakonec jsme to dali dohromady. Prvních pár metrů to najelo v chuchli na té superstage, kde jsme dostali příležitost pár kol tam vyzkoušet. To je takový to klasický, že na poprvé z toho trošku něco odpadá. A tady už jsme přijeli, aspoň že to teda za sebou mělo 2-3 starty a přijeli jsme to vyzkoušet a musím říct, že mě se s tím jede pěkně, mám z toho po dlouhý době letos, mám jako dobrý pocit z toho, tak věřím tomu, že jsme nazbrojili úspěšně a doufám, že tady zlomíme i to všechno, co si sebou táhneme celou tuhle sezónu, zahodíme to tady a na příští rok pojedeme připravený se vším všudy a že to bude dobrý. Zdeněk Antony vybojoval titul mistra Evropy. Jak se mu líbí setkání mistrů? Setkání mistrů je vždycky pěkný závod. Já myslím, že můžeme být spokojení, pořadatelé, super trať nachystaná, jo, večer zábava, těšíme se všichni, super. Tato sezona byla pro tebe, myslím, asi nejúspěšnější v tvé kariéře, titul mistra Evropy, to dokazuje. Teď to zpětně zhodnotíme. Jaká byla tato sezona? Celá sezona byla úžasná. Jo, to všechno vycházelo, prostě auto fungovalo úžasně, všechno dobrý a myslím si, že jako co se týče přípravy auta a vlastně spolupráce s Alfa Racingem tak a s Maratem, tak to prostě funguje jakoby skvěle a na autě asi nic extra měnit nebudem. Příští rok nějaká zlepšíme výdrž akorát auta a zůstaneme u toho, co máme. Arnoš Florián poprvé usedl do Superbuggy. Zeptali jsme se, jaké to je. Je to zvláštní pocit stát vedle těch ostřílených mazáků, jako je ten Antony, v momentální době jsme stáli vedle sebe. První zatáčka bych řekl, že byla dosti zajímavá. Naštěstí ani jeden z Denda teda sundal křídlo, což asi nebyla úplně výhoda pro něj, takže já jsem vyhrál start, akorát pak jsem si to trošku pokonil tady před cílem a nakonec jsem to vytáhl na třetí místo, takže dobrý. V této konkurenci závodit proti Zdendovi Antonymu, proti Petrovi Nikodémovi, Davidovi Horákovi, přeci jenom ten přestup z těch 16 je úplně jiný. Je to úplně jiný než to 16, asi tohle jiný koncept motoru, já jezdím atmosféry normálně, nebo to 16 asi co jiného nadspat, že jo. A tohle je turbo, takže v přerově byla taková seznamovačka, teď tady už jedeme tak nějak na ostro, sice tady nejsou všichni, ale je tady ta velká konkurence David Horák, Zdenda Antony, Petr Nikodém, takže je to nabitý, bych řekl, a ještě bude sranda. Cíle pro závod? Asi žádný, asi to dovést celý, bych řekl, aby to vydrželo a užít si to a své cel. Zeptali jsme se také Radka Jordáka, jakou zažil sezónu. Jak na houpačce, zase jsme střídali auta, ale já myslím, že dobrý. V republice i v Evropě, já si myslím, že jsem spokojený. Hlavně se nic nestalo, nebyla žádná bouračka, takže dobrý. Poslední závod na setkání mistrů, já musím říct krásný závod, krásná konkurence. Jo, přejeli jsme si důležitý poslední závod. Večer zábava, takže si to všichni budeme užít a pokecáme o sezóně a dáme nějaký to pivko. Jaké jsou cíle pro tento závod, protože konkurence je hezká? Tak určitě to bude řežba do konce, samozřejmě auta je hodně, koní moc, takže jako uvidíme a tak jako bedna by byla dobrá, ale uvidí se. David Horák si vyzkoušel jiný vůz, jak je spokojen. Tak já jsem tady s autem od Romana Poláka, vlastně je to Alfa, učím se s tím, jako moc mi to asi nejde, se přiznám. A na druhou stranu, prostě každá zkušenost je pro mě dobrá, takže tak asi, no. S tvým Maratem jede Vláďa Štětina, kde se zrodil tento nápad to půjčit zrovna Vláďovi? Tak mě se do toho úplně tak jako nechtělo, abych řekl pravdu. Byli jsme domluveni, že to bude připravený na jaře to auto a celou sezonu se bude zkoušet. Vlastně ještě nikdy nic nejelo, takže asi tak. A tak jsem, asi jsou asi dva lidi, které bych to půjčil. Jeden je Lukáš Kovařík a druhý Vláďa Štětina. Lukáš to odmít s tím, že prostě časově zaneprázdněný, takže jsem zavolal Vládě a jsem rád, že tady je. Je to super. Pohled do tváře Vladislava Štětiny nepotřebuje komentář. Pražský jezdec má pusu od ucha k uchu. No tak pocity jsou, to nejde popsat. To je prostě jako, já to řeknu takhle do kopce, je to takže je to super. Je to bomba. Oproti vašemu autu velký rozdíl, ohromný. No, úplně brutální. Jako takhle já vůbec nevyužívám 100% potenciál toho auta. A kdyby jo,
tak jsem tady prostě o daleko víc příček nahoře, protože to auto má takový potenciál a tak strašně to jede. Pro mě jako pro člověka, který vždycky řídil atmosféru, že to jako prostě teď jsem nějak dojel a furt jsem tam měl jako mraky rezervy, protože to nesmím rozbít a musím to dovíst a odjet co nejvíc kol, abychom měli nějaký data, takže prostě jako v tomhle tam je ještě hodně, hodně kde přidat a pak by to bylo jako super extra. Jaroslav Hošek nastoupil do své 51. sezóny. Fakt je, že na tuto sezónu by rád rychle zapomněl. Bída, velká bída. Pro mě jako zklamání, ale sám za sebe, jako auto jede, auto funguje a jsem si myslel, že nebude problém přejít z atmosféry na turbo během týmí, já řeknu dlouhý kariéry, jsem s tím problém neměl a letos jako velký, jo, a myslím, že se na trati dost stydím, protože jedu pomalu a nejde mi to s turbem, tak doufám, že něco vymyslím, aby to příští rok nemusel říkat tady tím stylem. Ptám se každý rok, ptám se i letos. Co příští rok? Plánujeme, vymýšlíme, bude nějaká změna? No, tak chtěl bych jít do atmosféry, jo. Ale zatím to je v tom stádiu přání, chtěl bych jít. Ale dělám na tom samozřejmě, že jo, protože zima je krátká a doufám, že se to povede. No. Přeju si, aby se to povedlo. Do druhého závodu v divizi Superbuggy naskočil i Dušan Horčička. Byla to dvojka, trošku ze štěstím řekněme. A dostal jsem penalizaci 12 vteřin, tím jsem se dostal na čtvrté místo. Za mě to byl race incident třech aut. Já jsem řešil situaci, kdy mě tam druhý auto zavíralo po cíli v té zatáčce, tak jsem musel změnit stopu, abych nekolidoval s ním. Bohužel to odnesl týmový kolega David Horák, což za to sorry, ale já jsem řešil situaci, kterou jsem nezavinil, přesto jsem dostal penalizaci, takže bohužel čtvrka. Ale musím uznat, tady zde na setkání je to lepší a lepší. Ten pocit z té jízdy je lepší. Jo, ale tak už mám pocit, že to auto řídím, takže dobrý. Vojtěch Vaculík zde v Humpolci řešil technické problémy. A potýkáme se celou sezonu s problémama úplně na všech frontách. A když funguje řidič, tak nefunguje auto. A když funguje auto, tak zase nefunguje řidič a prostě... Odrazem tady toho je i tenhle ten závod, kdy zase prostě od prvního měřeného tréninku řešíme tlak paliva. Vyměnili jsme tam už úplně všechno a prostě padá tlak, takže se s tím zkrátka skoro nedá jet, jako je to, najedu si někoho, dám plnej plyn a blé. Před námi je poslední finálová jízda slunečné humpolecké soboty. Pole position Petr Nikodem, vedle něj Radek Jordák. Třetí místo v první řadě patří Arnoštovi Florianovi. Doslova raketový start měl Petr Nikodem a jde do čela. Druhý je Jordák a třetí Florián. Za skokem se tedy na vedoucí pozici vyhoupil Nikodem. Druhý je Jordák, třetí Florián. Čtvrtý Neumann, pátý Balcer z Německa, dále Horák, Antony, Horčička, Rýzek a Husák. Petr Nikodem odskočil druhému Jordákovi, za kterým je Arnoš Florián. Čtvrtý je Michal Neumann a o páté místo se pere Antony a Balcer. Dále je David Horák a duo Dušan Horčička a Milan Rýzek ze Slovenska. Petr Nikodem zvětšuje svůj náskok na čele, druhý je stále Radek Jordák a třetí Arnoš Florián. Skvělé čtvrté místo drží Michal Neumann. Na Balcera hledá recept Antony, Petr Nikodem letí na 110%. Nové auto, které je téměř stejné jako to staré, funguje evidentně dobře. Arnoš Florián se dotáhl na Radka Jordáka. Zajímavostí tohoto finále je fakt, že celkem 8 strojů bylo osazen turbomotorem a pouze 2 byly atmosférické. Michal Neumann dovezl jeden takový motor na krásném čtvrtém místě. Jak sami vidíte, tak turbo dmychadla jsou rozpálená do červena. Petr Nikodem zde nedal nikomu šanci a zvítězil o 8 vteřin před Radkem Jordákem. Na třetím místě dojel Arnoš Florián. Zde jsou tři nejlepší. Petr Nikodem, Radek Jordák a Arnoš Florián. Úžasný byl. Dokázal jsem se bojovat s Ráďou Jordákem, Peťa Nikodem, a sice trošku ujel. Ráďa hodně defenzivní stopu, ale užil jsem si to, nakonec jedna chybička tady, ale tak nevadí, třetí jsme, to asi hlavně jsme na bedně na prvním závodě, abych řekl, že to byl podařený závod. Mně se jelo hrozně špatně. Ta trať byla hrozně místama měkká a místama hrozně tvrdá, ale nenavazovalo to na sebe, takže člověk jel nějaký grip a najednou to hrozně ujelo. Takže jsem furt něco vymýšlel, prostě nebylo kolo jako kolo, každý kolo bylo originál a nejelo se mi fakt dobře.
byl jsem rád, že jsem to udržel, Arny byl za mnou, já jsem to věděl, tak jsem to začal trošku brzdit a kolikovat, abych mu nedal někde nějakou šanci, abych dojel tak, jak jsem dojel, ale jako spokojenost. Naše ksty nového vozu, no lepší to nemůže být, nám to vydrželo. Já si myslím, že není neděle, takže to byla jedna z poloviny vítězství a my teď už víme, jako co zdokonalit. Byly to první kola s úplně novým autem, který jsme potřebovali právě vyzkoušet, jestli je konkurenceschopný, proto jsme potřebovali stihnout tenhle závod. A myslím si, že bude to dobrý příští rok. Myslím si, že se máme na co těšit a já z toho mám po dlouhé době zase velkou radost. Tak takový byl poslední závod roku 2024. Musím říct, že setkání mistrů bylo nádherný. My teď odhodíme kameru, mikrofon, foťáky a budeme odpočívat. Trošku mi je smutno, ale ta zima rychle uteče a vidíme se zase tady v Humpolci a to myslím, že v dubnu. Děkujeme všem partnerům, kteří se podíleli na tomto projektu, který už běží třetím rokem a děkujeme vám, že nás sledujete, že nás lajkujete, že nás sdílíte, že nám fandíte. Vězte, že to není jednoduchý objezdit celý mistrovství Evropy a celý mistrovství republiky. Takže děkujeme a zase na jaře. Mějte se hezky a ahoj. Parádní podívanou u Autocross News vám přejí naši partneři. Dr. Klein, česká síť očních optik, měření zraku s přesností na setiny dioptrií. Vinařství Konic, zažijte spojení vína s historií. Coffeed, feel the coffee, ochutnejte prémiovou italskou kávu s nádechem adrenalinu. Lifelife.cz, oficiální distributor XC Crosscar Lifelife pro Českou republiku. JPK Ski School, naučíme lyžovat vás i vaše děti, zařídíme permanentky a ubytujeme vás, to vše se spoustou zábavy. Přijďte nás navštívit do Harachova nebo do našich dalších poboček. Rádi se o vás postaráme také v létě. www.jpk.cz Trotina Group, vše pro auta od A až do Z. Libor Pospíšil SRO, autodoprava, zemní práce, demolice. Autoservis Petr Durst, opravy vozidel všech značek. www.eleanora.cz